Mariánsko-lázeňský park Bohemianum nabízí návštěvníkům na 60 dokonalých miniatur významných stavebních a technických památek z celé České republiky. V pátek 28. října byly v parku slavnostně odhaleny další objekty jihočeské vesničky Holešovice. Vyráběli ho vězni z vězeňské služby České republiky v Horním Slavkově pod profesionálním vedením pana Radka Jirzy. A jsme velmi potěšeni, protože s nimi chceme dále pokračovat. Ten model se skutečně povedl a stihli ho v rekordně krátkém čase. Ojediněle dochovaný soubor holešovických statků je perlou české lidové architektury zvané selské baroko. Obec Holešovice byla v roce 1998 zařazena do seznamu památek světového kulturního dědictví UNESCO. My jsme Holešovice vybrali jako památku UNESCO. A vlastně i ten model my jsme vybrali, protože my se strašně přejeme, aby Mariánky se staly městem UNESCO. Komplex 23 usedlostí je vzájemně propojený s dmy a branami sklenutými vjezdy a patří k nejkrásnějším a nejzachovalejším ukázkám lidového baroka v naší republice. Dnešního slavnostního odhalení se zúčastnil pan poslanec inženýr Jan Volný, pan místostarosta Mariánských Lázní, pan Martin Hurajčík, pan ředitel správy městských sportovišť, pan Viktor Borsík, pan radní, pan Luděk Nosek a náš hlavní modelář, pan Arky Kliment. Je to nádherný. Je pravda, že mě trochu mrzelo, že se to na pár let trošičku zdrželo, ty výstavby nových věcí, ale to, že se to opět obnovuje a připravují se další modely, které, jak jsem slyšel, už jsou ve výrobě, je to skvělý, je to nádherné místo, nádherná myšlenka, myslím, že pro Mariánský Lázně to bude mít i do budoucna velký význam. Tak samozřejmě jsem velmi rád, že se odhalil nový model. Za tak krátkou dobu byl vlastně vytvořený vjezd z Horního Slavkova a doufám, že budou přicházet nové a nové modely do parku, tak aby byl atraktivnější pro návštěvníky. My jsme tady trochu otevřeli dveře, my jsme to představili paní ministryni Šlechtové a paní ředitelce Czech Turismu. Obě byly naprosto nadšeny a jsou připraveni tomu pomoct a teďka je potřeba, aby místní lidi, kteří o to mají zájem, se do toho zapojili. A já jim velice rád a velice aktivně pomůžu. Koncem letošního roku přibude do parku Bohemianum ještě jeden nový model. Plánujeme odhalení 17. listopadu, vlastně 5 dní slavnosti ukončení sezóny a bude to model Humprecht u Sobotky. Zimní období pak více než 60 modelů přečká v dílnách, kde budou provedeny případné opravy.